Píšťanky a ten oznamuje start kategorie holky a kluci 3 a 4 roky. A jdem, jdem, jdem. Víte, že tohle si závodníci stíhají našeho předvědce. Já jsem si tím předvědce má co dělat, aby jim vůbec ujel. Takže vy můžete teďka krásně utíkat i podél trati, můžete sledovat celý průběh závodu. Myslím si, že závodníci, no a jak jsem přesně říkal, s číslem 1002, Amélie Lodrová, to je až mladá Boleslav, takže dámy a pánové, pojďte, velký potlesk pro naši závodnici, která právě teďka si dojela na prvním místě a dává si high five s našima medvědama. No. A kdo pak to bude na druhé pozici? Jeď, jeď, makej, makej, já si myslím, že už tak makat nemusí, protože už je skoro v cíli a je to Eliáš Havel. A za ním s 1014 Amálie Málková, takže to jsou další závodníci, kteří jsou v cíli. Takže Amálka, krásná stříbrná pozice. No a tady 1033, stříbrná pozice pro Tadeáška Bendu, to je Sokol Plavy. Ale stále ještě máme závodníky na trati, dámy a pánové, všichni závodníci, kteří teďka dojedou, tak si zaslouží velký potlesk. I ti, kteří dojedou mimo ty místa umístění, takže 1131 a to je bronzová pozice pro Leontýnku Kaftanovou. Tak ale stále ještě další závodníci, pokud se nemýlím, tak bychom měli mít ještě 3 závodníky na trati, takže ještě 3 závodníci nám někde soutěží, já už je tamhle vidím, doprovázený rodiči. Velká podpora od rodičů, vytažený fotoaparáty, tak to má být, až za zhruba 20 let ty fotky vyndáte, tak se... 1158 a dopak nám to jede do cíle a je to David Seduský, takže Davidek Seduský úplně v klidu, právě teďka dorazil do cíle. A David Seduský, bronzová pozice, kategorie kluků do 3 až 4 let, no a David Dedek, taktéž cíli, no a ještě tam vidím 1134 a 1134. Omlouvám se, 1139 a to je Oskar Kalina a v tuto chvíli máme uzavřenou, pokud se nemýlím, tak bychom měli uzavřenou kategorii kluků a holek 3 až 4 roky. Jede do cíle a já poprosím velký potles 1016, Daniel Kovář, první pozice v kategorii chlapci, 5 až 6 let, za ním Matěj Málek, stříbrná pozice, takže kluci, dejte high five našim medvědům PVZP, pojišťovna Všeobecné zdravotní pojišťovny a Pumper, ale tady velký souboj ještě mezi dívkama. Tak a my máme bronzovou pozici Tomáš Brzek, ale první zlatou pozici Tereza Bendová, stříbrná pozice Pavlína Kejzlarová a bronzová pozice Anna Magdalena Ciháková. To jsou naše dívky 5 a 6 let. Dále za nima Tereza Vajsetlová, Sofie Hotáková, Tom Drábek. Teď už nám závodníci dojedou a dámy a pánové, poprosím vás i těmhle závodníkům velký potlesk, i když nejsou na tom pódiovém umístění, tak i tak si zaslouží velký potlesk. Viděli jste ty souboje, hlavně ty souboje na ty technické části, kde se zasekli na kládách a museli tam potom bojovat jeden s druhým. Takže ještě jedna rekapitulace, první pozice v kategorii chlapců 5 a 6 let, Daniel Kovář, Kolín, dále stříbrná pozice Matěj Málek, Plzeň a bronzová pozice Tomáš Brzek, Honky NTB. No a u dívek 5 a 6 let to je Tereza Bendová, zlatá pozice, stříbrná pozice Pavlína Klejzarová a bronzová pozice Anna Magdalena Cicháková, Bitter Superior tým. Takže závodníci jsou v tuto chvíli v cíli, vy se s nima můžete... A máme odstartované, dámy a pánové, díky 7 až 8 let. A konci, já nevím, závodní to slyšíte, jak ty šaltry.
který hnedka po startu přehazují. Teďka vidíte takový ten první závodníci z kategorie dívek 7 až 8 let. A dámy a pánové, není to nikdo jiný než číslem 1022 Nela Drábková, čistý sport, časem závodu 4 minuty a 34 sekund. No a za ní ale v těsném závěsu Nelča Bítková na stříbrné pozici. I Nelče samozřejmě gratulujeme. Nelča není úplně spokojená se svým výsledkem, ale stříbrná pozice, skále, dobrá pozice. Poprosím všechny závodnice, aby při dojezdu šli ke straně. No a bronzovou pozici nám obsadila Andrea Brabcová, Bike Club, a s časem 4 minuty 48 sekund. No a nepříjemná bramborová pozice Sára Škubalová, pátá pozice Agáta Pavlíková, sedmá pozice Babeta Sluková. Teďka už uvidíte, když se podíváte na tu cílovou bránu, tak vidíte i časy jednotlivých závodnic. Kdybyste chtěli vidět, kolik pak ti bylo vašemu svěřenci, poprosím tady opravdu ke straně, protože některé závodnice to má ještě hodně rozjetý. Samozřejmě Medvědi Pomber a PVZP pojišťovna Všeobecné zdravotní pojišťovny vás obdaří nějakou tou dobrotou a jakmile dostanete tu dobrotu, můžete si ji vzít a můžete klidně si jít sednout a odpočívat do naší chillout Hello Bank zóny přímo tady naproti komentátorskému stanu. No a my tady máme 7. závodnici Emma Linertová, 8. závodnice Františka Hornová, 9. Nikola Weinerová a 10. první 10. závodnice nám uzavírá Kristýna Hotáková. Teďka vidíte opravdu nařekaný závodníci, kteří se snaží stíhat. Stejně ho to neohrozuje a Sebastián si jede pro tu první pozici a velký potles Sebastián Pnožský, silný tým, čas 4 minuty a 15 sekund a za ním. A tady to bylo jen tak, ale i tak Oliver Lodr si udržel stříbrnou pozici, té je až a za ním na bronzové pozici Štěpán Bondy. 4. pozice Matyáš Orsava, 5. a 6. pozice Foto Finish Patrik Škopek a Samuel Zítka, Mikuláš Icha, 7. pozice Jan Havlík, 8. pozice, to jsou všechno teďka závodníci, kteří dojíždí do cíle. Přenosil Robin Vašíček, nám uzavřeli tu první desítku, na 11. pozici Lukáš Janata, Jakub Janata. Které právě teďka i dojíždí ostatní závodnice a dámy a pánové, pojďte, velký potlesk pro číslo 1 a není to nikdo jiný než Babeta Kolářová s časem 6 minut 23 sekund. To je až Mladá Boleslav může slavit prvenství, ale i to je až Mladá Boleslav může slavit i stříbrnou pozici a to je Karolina Fridrichová. No a SK Velo Praha bude slavit dneska bronzovou příčku, na které se mi zjistila a je si to všine nahoru k tý levotočivý zatáčce okolo toho šutru. Vidíte tady, že ho zvídla. Pryč musel doběhnout a je to víc než jasný. Máme tady prvotního jezdce Honza Weissel, ale Richard Zimbardo, tam byl velký souboj, protože Honza musel na té technické části ze sedla pryč, utíkal a Richard ho jen tak ohrozil. Dámy a pánové, 5/10 sekundy, to není tak úplně velká ztráta, takže kluci tam bojovali až do konce. Petr Douděra, 3. pozice, takže Bike Clinic Junior Team slaví první pozici, 2. stříbrnou pozici Kovo Praha a 3. pozici Jaroslav Kulavý Cycling Team. Takže to jsou ty umístění na těch prvních 3 příčkách. Máme tady
taky zvenku brzdí, jo, dokud... A je to tady Luis Pišťák, oznamuje, že start kategorie Masters právě teďka započal. Hnedka na špici vidím El Mercedes, Ben Smitha s tým Ondře Zelené, a jsou do start kategorie Expert. Výspíšák máme start kategorie Expert. Bušený borci, jestli to slyšeli na hru. No a tady z zády nám projíždí na úplně první místě v kategorii Masters Ondřej Zelený. Pojď, pojď, radíme. Pojď, pojď, pojď si pro to, pojď si pro to. Pojď, tu bylo taky, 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 taky. Se zvedlou pravicí a oběma rukama to je nikdo jiný než 755 Ondřej Zelený a jeho vítězství kategorie Masters. Ondřej, ty hnedka dostaneš energetickou bombu v podání banánu a jedný kofoly, takže si to Ondřej pořádně užij. Já ti gratuluju k úplně bezproblémovému vítězství, přijmi i gratulace od svých kamarádů. Jak jsem říkal, od začátku až do konce si vedl tenhle ten závod, viděl jsem to už tam od startu, si prostě vyrazil na tom prvotním místě a vedl si prostě tu skupinku. Čas 45 minut 32 sekund, takže krásný závod, teďka už se můžeš jít schladit, Ondřej, ještě doufám, že nám tady počkáš na své, nechci říct protivníky, spolukamarády, když to tak řeknu, se kterým jdeš kategorie Masters 751. V tuto chvíli zatím vedoucí jezdec českého poháru a je to Jiří Chyba za Nutrend Specialized Racing Team, takže Jirko, stříbrná pozice, gratulujeme, 45 minut a 32 sekund máš to za sebou, můžeš jít slavit. Uvidíme, kde si za sebou nechal bronzového závodníka, kterým by měl být Zelený versus Jirka Chyba, je 2 minuty, takže ta ztráta se ještě navýšila o nějakých 30 vteřin. A dámy a pánové, teďka vidíte bronzovou pozici kategorie Masters Josef Skejval. Velký potles pro Josefa, je právě teďka v cíli. Závodníci,
Pojďme, pojď! sekund, ale teďka tam byl trošku Amálie Gottwaldová a Hanka Viková, tam to mohlo být ještě trošku jinak, tam byl souboj až do konce, holky úplně odpadávají do cíle, vidíte to, že taška odpadávají, poprosím je rodiče, když tak ty kola vente trošku na stranu, ať mají ty ostatní kam odpadávat. Máme tady kaštětou pozici Kateřina Sajdlová, takže jednička Barbora Rejnochová, dvojka Amálie Gottwaldová, trojka Hanka Viková, čtyřka Kateřina Sajdlová, pětka Nikola Bradáčová. Pane, jsem ne, prosím, děkuju. Pojď, Aleši, pojď. Dobrý. Tak jo, já ti donesu ten. Pojď, Marku,
Pojď. Pro naší závodnici, která teďka bohužel kvůli nepříjemnému pádu musela závodu odstoupit, ale zaplať pánbu jsme celý a to je hlavní. Zdraví je to nejdůležitější, co máme, nejde ani tak o výsledek, ale o zdraví. A já opravdu se kloním, protože jsem viděl zhodu odprostí, se do toho sjezdu pustila. Pojď, ať si něco najedeš. Pojďme, závodnice podřád, podřád, a jedem, Niky, je to pomalý. Pojď, dávej. Teďka je tady taková novinka v podání pumptracku, ale je to taková spíš podkost pumptrack, ale spíš takový pumptrack koncert, který má na starosti Michael Maroš, je to úplná novinka. Závodníci prostě jsme vyslali podkost do pumptracku nahoru. Ustačí spus, hele, máš je kousek! Výbor 22 sekund a já v tuto chvíli vidím závodnici s číslem 401, která v tuto chvíli si jde pro prvenství v kategorii žákyně 2 a není to nikdo jiný než Eliška Hanáková za Moravec tým, takže Moravec tým může slavit prvenství v dnešním závodě tady v Bedřichově. No, ale druhá pozice stříbrná, taky věc k oslavě a je to Adéla Pernická, Bike Pro Racing tým. 11 sekund ztráta nad Eliškou Hanákovou. Eliška, Adéla ještě na třetí a čtvrtý pozici a už vidím teďka 440, takže pořadí, dámy a pánové, je nezměněno a pojďte, velký potles, bronzová pozice. Zvihnuté ruce Nikola Hodlová, cyklo, sport, ztráta
ale jeden, vole, pojď. Nedávej, pojď, pojď. Tyhle měte! Tyhle utěkaj, výlov tu to pojď! Tyhle měte! Zamekávej, pojď! Jsem se s tím, pojď, pojď! Podíváte, tak závodníci jsou úplně rozsety, skoro po celé délce trati všude, na co koukat. Na jedné straně vidíte projíždět prostě technickou částí, na druhé straně vidíte ty nepevné výjezdy, takže prostě stačí stát na jednom místě, jenom se otáčet do toho, což je hodně hezky. A závodníci nám za tím budou nastupat do finálového kola, takže ještě jim dá nějak 2 minutky a uvidíte tady a budeme zvonit do toho finálového jednoho okruhu, okruh má 3 km a 320 metrů, takže dokážete zkusit asi velké okruhy, k tomu ještě zaváděcí okruh zhruba 1 km, takže to je to, co budou dnešní závodníci za sebou. No a žáci doma jsou úplně tou finální kategorií dnešního dne, Melbourne 4 českou plavostní kol pro 2019, ale tím samozřejmě tady závod takzvukého nekončí. Tady máme další závodníky, kteří projíždí do finálového posledního kola. Tak na stranu pokračujeme dál, tady ještě nemáme teďka, tamhle vidím tu trojičku, to by měl být ten finálový souboj, druhý, třetí a čtvrtý, takže kdo to bude, já vidím 812, takže Lukáš Dobrý by měl být na stříbrné pozici, a je to tak, máme to věřeno, Václav Ježek, třetí pozice a František Holíka, čtvrtá pozice, konečně dámy a pánové, v úplném závěru jsme měli parádní souboj, celý den jsme na to čekali, na nějaký finálový souboj a tady jste ho mohli vidět, Dobrý, Ježek, Hojka, souboj úplně až ke konci, kluci bojovali, ale místo vyskočila Nelča Jurišcová, Peter Superhero cyklo lift team, takže Nelčo, pokud tady máme, to utíkej, vyskoč si za pomoci rodičů nahoru. Na druhé místo si vyskočí Rozálka Ušelová z Prahy, takže jestli tady někde máme Rozálku, Rozálka Ušelová, no a na první místo si vyskočí vítězka kategorie odrážedel a to je Eliška Krátká. Takže Eliška Krátká, kde pak jí máme, jasný, může i maminka pomoct lidi nahoru, nic se neděje, počkáme nejdřív, až budou všechny 3 princezny nahoře, pak až budeme gratulovat. Tak, poprosím jenom, hele medvěde, běž tam tím a maminko je možná hlídej, aby náhodou z toho nespadli. Tak, princezny, velký úsměv, protože vy jste finalistky dnešní kategorie odrážel. Dámy a pánové, podívejte se na to, ale to je kouze, ty medaile jsou větší než oni samotné. Takže ještě jednou od třetího místa Nelča Jurisová, druhé místo Rozálie Ušová a první místo Eliška Krátká. Takže to jsou naši 3 finalistky, krásné princezny, které zahajovaly ten dnešní závodní den. Tak, pojďte ještě velké foto, dámy a pánové, pojďte zatleskejte, ať to dávám. Předmyslává Kateřina Smutná, naše dátová běžkyně, zároveň Petr Malek, prezident Československé cyklistiky a Milan Hološi, ředitel závodu. Tak já poprosím rodiče, jestli si pomaličku rozeberou ratolesti.
To jsou krásné úsměvy té radosti. A my přejdeme další kategorii, a to je kategorie odrážet na chlapci. Dámy a pánové, na třetí pozici si v tuto chvíli vyskočí borec v dresu AC Sparta Praha, Adam Král. Takže jste někde, Adame Král, Adamku, pojď nahoru, vůbec se ničeho neboj. Na druhé místo, autor tým Stupno, Mikulášek Groch. Takže se jímá Mikuláška Groha. Mikulášku, díkej nahoru. A na první místo si vyskočí čistý sport Pizza Racing Team, Sebastiánek Jaroš. Takže dámy a pánové, to jsou naši tři finalisti. Borci si dají high five s Medvědem. To jsou naši Pompe a PVZP Medvědi. Jsou to brákové, vždycky dělají radosti našim závodníkům. Kluci mají určitě radost medailí. Vidíte ty emoce, někteří jsou unavení, vemte si, že startoval zhruba 10 hodin a my jsme tady drželi až do večera, aby jsme je mohli pogratulovat a předat jim takové krásné ceny. Jestli mi něco natočíš, protože já mám málo tam. Ale to míkne. Až bude to mík, no. Máme pogratulováno, ještě ne. Dva roky, dámy a pánové, to je skutečný, takže to jsou všechno závodníci, takže počkej, ještě ne, ještě fotka, vyskoč si nahoru, zvedněte diplomy na hlavu, vy, dámy a pánové, ještě zatleskejte, protože tyhle ještě borci se zaslouží. A jdeme hromadné foto, jedno až to uvidíte v rodinném albu, tak budete mít radost, 3 až 4 roky. Mám informaci, za 15 minut začne lehce poprchávat, takže to malinko zvýšíme. Takže na třetí pozici, mal kategorie holky 3 a 4 roky, se umístila Leontýnka Kastanová. Takže Leontýnka třetí pozice, na druhé pozici za Plzeň a Málka Málková. A první pozici, to je úplně ta nejvyšší pozice. Tak tam dřezuté je až Mladá Boleslav, bude Amálie Lodrová. Takže to jsou naše závodnice 3 až 4 roky. Takže přejdeme k další kategorii a to jsou chlapci 3 až 4 roky. Tak vedení, když tak pomocte holkám, ať nám tady nezakopnou, tak děkuju, že pomůžou. Nevěděli jsme ještě, aby tady bylo nějaké zranění, takže přijdejte kategorii kluci 3 až 4 roky. Dámy a pánové, na třetím místě dres TS Spartak Vltavy, David Sedlucký. Takže nemáme Dave, vyskoč nahoru. No a na blok s číslem 2 si vyskočí do žluté Sokolka a cyklovenda Tadeáš Benda. Pánové, velký potles, ale ještě nejsme v ruce, protože ještě budeme mít obsazenou o první pozici za Adastra Cycling Team Eliáš Havel. Takže tohle jsou to naši borci, podiové umístění, kategorie kategorii 15, pro naše finalisty. Pořádně to zvedněte na závodnici, nebojte se toho, vždyť jste přece jenom finalisti. Tenhle titul a už jí doneme. Řekněte čau Medvědům a jdeme dolů. Jasný, dej high five. Medvěde, tady dole. Tady. Tak dobrý. Tak jdeme dál. Přejdeme k kategorii dívek 5 až 6 let. Dámy a pánové, na třetí pozici Peter Superior Cyklo Lift Team Anna Magdalena Cicháková. Místo druhé Pavlína Kejzlarová. Místo první dres téně Sokol Plavy cyklovenda Tereza Bendová. Cyklovenda tady vymetá ty první umístění.
Takže no, potlesk pro ně, vypočtíme za plné fotku pro rodiče a pro babičky a přejdeme dál v další kategorii. Takže hopky, šup, pozor, musíte opatrně. Nedvědí, musíte dát pozor, to je naděje české cyklistiky. A my přijedeme v kategorii chlapci 5 až 6 let. Takže dámy a pánové, pojďte, velký potlesk pro třetí pozici. Honník MTB tým Tomáš Brzek. Prezentím Matěj Válek. A první pozice, nejlepší závodník této rozjížďky, tým Kolín Daniel Kovář. Kluci dávají gratulace, tady vidíte závodní gesto, gratuluje den druhému, to jsou prostě závodníci, kteří už se každý to měl hlavu. Dojí dámy a pánové, pořádně zatleskejte, protože jsme si kategorie kluci 5 a 6 let a my, až uděláme ty oficiální fotografie, tak budeme se dál, posuneme se o kategorii výš, máme odfoceno, tak pojďte kluci dolů, pozor, ať se vám něco nastane. Tak dámy a pánové, přejdeme k kategorii dívek 7 až 8 let. Dámy a pánové, třetí pozice, Bike Club, město Kouškov, Andrea Bravcová. Druhá pozice, stejný dres, Bike Club, město Kouškov, Měla Vítková. A první pozice, čistý sport, Kids Racing Team, Nela Drábková. Nelča profesionálka, hloupé si prostě dostanu své kolo, tak aby propagovala svoje partnery. Těsto taky pogratuluje svým. Třetí pozice Nela Vítková, druhá pozice a Nela Hrábková, první pozice. Velký potlesk pro naše finalistky, nezapomeňte si zvětšit, kdy máme na fotku. Máme odfoceno. Tak, hlavně se skočte dolů opatrně a jdeme dál. Tady pozor na diskory, super. Přejdeme ke kategorii chlapců 7 až 8 let. Dámy a pánové, třetí pozice. Bez týmové příslušnosti Štěpán Bondy. Druhá pozice, to je až Mará Boleslav Oliver Loder. A za silný tým, první pozice Sebastian Pňovský. První pozice, velký potlesk pro mě, kluci běžte k sobě, jasný, chytněte se kolem ramen. Myslím si, že v průběhu těch jednotlivých kategorií budete dospívat a dospívat, tak když takhle budete pořád ruku v ruce držet pospolu, tak to bude víc než super. A my jedeme dál. Kategorie holky 9 až 10 let. Třetí pozice SK Velkraha. Kroptelda Sluková. Místo druhé T až Mará Boleslav. Karolina Friedrichová. A první pozice T až Mará Boleslav. Babeta Kolářová. Autoškoda. Vidíte, to je autoškoda, žádný to je až. To jsou ty zkratky, dámy a pánové, tak to prostě někdy bývá. Nemůžeme vědět všechno. Důležité je, že je tam prostě máte na těch nejlepších pódiových umístěních, takže ještě jednou SK Velo Praha, Kotlina Cluková, to je auto Škoda Mladá Boleslav, Karolina Grubíková, Týmová kolegyně Babeta Kolářová na první pozici. Takže ještě jednou pojďte velký potlesk. Holky se taky chytnou, kolem ramen, odpojněj se. A jdeme dál. Kluci 9 až 10 let.
Jaroslav Kuloj se tím tým může slavit, protože na třetí pozici se umístil Petr Kuchera. Druhá pozice Kovotraha, Richard Sibarko. A první pozice Bajkel Junior Team, Jan Weissetl. To jsou naši finalisti. Žijím Jaroslav Kulový Cycling Team, jak ho připomíná, dámy a pánové, vy, kteří máte zajíčí úmysly, že byste dneska snad po závodě si zbali a jeli domů, tak po zítřejším závodě tady bude probíhat autogramiáda Jaroslava Kulového, takže pořád budete chtít velký podpis na krásnou fotku Jany Kulového, tak po zítřejším závodě, když si tady počkáte po vyvážení, tak proběhne autogramiáda Jany Kulového. Takže ještě jednou naši finalisty, jmenovitě třetí pozice Petr Douděra, druhá pozice Richard Sibarko a první pozice Jan Weissetl. Máme odpoceno? Jdeme dál. Přijdeme na kategorii expert. V této kategorii budeme vyhlašovat pět závodníků a na páté pozici se umístil Pavel Vojcal. Takže Pavel Vojcal, jestli ho tady někde máme, pátá pozice, šestá pozice, za cyklu vedl Jakub Růžička. Je tady Jakuba Růžička, třetí pozice, čest, pešle, zvědomé, televizní, Adam Formánek. Takže kde máme? Takže máme tady Adama Podlánka, místo druhé za Moravec tým Petr Šich a místo první čest specializovanou MTB tým Jaroslav Vobráček. Takže pojďte velký potlesk pro naše finalisty. Pozor, ať ti tohle spadne, člověče. Ono drží až jeská víra, takže ještě jednou Pavel Vojcal, pátá pozice Jakub Růžička, čtvrtá pozice Adam Formánek, třetí pozice Petr Šich, druhá pozice a Jaroslav Hedráček, první pozice. Vy jim pořádně zatleskejte a udělejte si foto našich finalistů v kategorii expert. A my můžeme přejít další kategorii a to je kategorie Masters, takže za cyklo profi horce, třetí pozice, Josef Skejbal. Pozice druhá, za Nutren Special Racing Team, Jiří Chyba. No a Eleven Mercedes Benz Mitas Team, jiný než Ondřej Zelený. Protože když jste viděli ty výkony, opravdu kluci do toho šlapali a my přejdeme k další kategorii, to jsou tady ty odpolední kategorie a přejdeme ke kategorii žákyně jedna, dámy a pánové, na třetí pozici bude Zubutva Praha, se nám teďka ukáže Hanka Vychová. Takže jestli tady někde máme Hanku, máme ji tady vyskočit na třetí pozici. Na druhé pozici za Moravec tým Amálie Gottwaldová. No a první pozici nám obsadí Mercedes Outdoor tým Barbora Rajnochová. Takže to jsou naše finalisty v kategorii žáky jedna. Ještě jednou jmenovitě, třetí pozice Hanka Vychová, druhá pozice Amálie Gottwaldová a první pozice Barbora Rajnochová. Přesně tak, jak to tady slyším, pozdraví velký potlesk našim finalistkám, dámy a pánové, oni si to zaslouží. Každý, kdo je teďka oceňovaný, já vždycky říkám při celém závodu, že každý, kdo nastoupí do závodu, si zaslouží potlesk, ale tyhle si závodníci, kteří tady stojí na pódiu, si ho zaslouží dvakrát tolik. Takže pojďte ještě jednou hromadně zatleskejte. Velký potlesk sobě, ať si vás zvětšíme na fotku.
Tam jedeme dál, jedeme k kategorii žáci 1. A žáci 1 na třetí pozici bajku město Touškov, Petr Zeman. Druhá pozice, head pro tým Opava, Jakub Mušálek. To drží, neboj se toho, vyskočí na tu první pozičku. Radši ne, hele. Tohle drahý distrupce o šalter, člověče. Uvidí mechanici dali. No ani tohle to moc nejde, člověče, možná řídítka do toho, abych mohnul. Ale to už jedno, hele, drží, drží. Takže dáme, máme, pojďte ještě jednou, žáci jedna tajku, město Touškov, Petr Zeman, třetí pozice, druhá pozice, proti Opava, Jakub Mušálek a první pozice, to je Sokol Malci Komenda, Hruškov Bažan. Máme odfoceno. OK, super, takže můžeme přijít další kategorie a to je kategorie žákyně 2. Dámy a pánové, na třetí pozici se umístila s časem 21.13 sekund Hodlová Nikola. Na druhé pozici Adela Pernická. A první pozice příslušnice Moravec týmu Eliška Hanáková. Takže Nikola Hodlová v cyklosport.cz týmu, dále druhá pozice Adela Pernická v týmu Bike Pro Racing a první pozice Eliška Hanáková za tým Moravec. Tak přijměte gratulace od prezidenta Českého svazu cyklistiky Petra Marka, zvedněte diplomy na hlavu, dámy a pánové, pořádně zatleskejte a holky běžte ještě k sobě na fotku, společnou fotku. Pořádné úsměvy, vždyť jste vyhlašováni na pódiu. To si myslím, že si zaslouží úsměv od ucha ruku. Takže super, máme odpoceno a my přejdeme úplně k té finální kategorii dnešního dne, dámy a pánové. Kategorie žáci 2, Drezu Ivar CS Outdoor Team na třetí pozici se umístil Václav Ježek. Na druhé pozici CK Lokorakovník Lukáš Dobrý. Dobrý je zapřijel Lukáš na druhé pozici a první pozici taktéž i CS Outdoor Team Filip Sanec. Takže kluci si pogratuluju, jedné mezi dvě, myslím si, jestli ho zasloužili, protože to byl opravdu velký souboj. Já, tyjo, ale jsem udělal školu málo, no. To by byly stačí, jsem se vážil. Doufám, že kluci z toho mají všichni dobrý pocit, protože bejt nás odbejtně musí dejt opravdu dobrý pocit, přece jenom je to český pohár horských kol. Takže ještě jednou vyvarce s Outdoor Team Václav Ježek mladší, CK Lokorakovní, Lukáš Dobrý a první pozice vyvarce s Outdoor Team Filip Sanec. Velký potlesk do naše finalisty. Kluci si udělali ještě hromadnou fotku. Máme odfoceno, super. Tak dámy a pánové, to byla poslední kategorie dnešního dne. Já bych vám tímto chtěl moc poděkovat, že jsme stále s námi byli po celý ten den. Počasí bylo víc než výborný, atmosféra za nás jako za diváky taky úplně super, ale doufám, že pro vás tím celý víkend nekončí, že dneska to nezbalíte a nepojedete domů, protože ta hlavní